Jsem na koupališti, jdu z posilovny, vole. Ukaž tam se, Nekam. Ukaž nám. Tak jo, Tak rychle. Alež po minulém rozhovoru z Maturáku už nic zřízet. Ty vole, sebral jsem mu kameru, tomu mrdovi týmu. Ahoj. Vidíš, a teďka můžeš přijít na Matě, jak tam žere, kámo, ta tlustá. Prší tady dneska kemp je úplně mrtvý, nikdo tady není. Vink jede do Brna, tak jedu s ním. Jsem doma, mám trošku migrény. Oceňte moje super tričko. Ty čotma, rychle se oblíkám, jedu za Eli. Říkali, jeďte do Tišnova, je to tady krásné. Krása. Takže vlog, fit check u Elišky. Bam, kámo, mám její obličení, protože nemám svý, jsem bezďák teďka. Poslouchejte. Ten byl dobré ráno vlog. Máme dneska úterý. Moje vlasy 17. lásko. A jo, máme dneska i výročí. 2 roky a kolik měsíců? 4, 3, já nevím. Za chvilku se jdu ostříhat. Nazdar vlog, jsme v Krumlově. Čekáme na Marka Henzla plus Red Bull sponzor. Piju dneska vodu, protože bezinka je žlutá, já žlutý nemám rád. Kámo! A teďka osvětli to. Osvětli video.